Ráďa ten ještě už možná, no. No? To do pišťáry, tak to nespadne. A ty děláš pišťálu, vole. A jak to, když to mohl tady toto? A někdy máš, vole. Děkuju. Hezký, Miki. Pěkně, Miki, krásný. Ano. Nechte to, pane. Pojď, Štěpán, hop! Dobře. Jdeme? Jo? Jasné, hned. Pojď vedle, vole. Pojď vedle. Je to tak, no, Mičku. Ty napít grade? Ne, děkuju, já jsem poslední, byl jsem tak až trochu vychladný. Až trochu vychladný. Tak kde jste byli, hoši? Navzájem. Na zámku. Na zámku. Navzájem. Já jsem šel tady, Hej! Pojď, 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 pojď. já jsem šel tady tu cestu, tady tam dozadu, ale tak ta asfaltka jde furt pryč a pak jsem si i dolů šel a šel jsem přece. Unaven z kola. Beach boy. Yes. Co piješ? Miky, kurva. Já jsem proto nechtěl jít. Jsem vám přišel život, Tak vám tady bys viděl, co ten Pojď, mi dokázal. pojď. Ale... No právě, co jsem vám dokázal. Co mám dokázal? Jsem vám spadl ze strany, takhle. To jsem neviděl, vole, to jsem Jsem slyšel. dostal síť, já jsem brzdil jenom zadní, to moc nebrzdil. Já vím, že Se to auto přední se úplně zneslo. rozjelo a teď jsem jel tam. No, auto, jo, jo. vole, já jsem se spotil, jak jsem byl mokrý. Jo, to chápu. Ty, a ty máš skalačku do toho? Skalačku? No, přátelečku má. Ne, jako tady umím. Naše poměr. Ty máš skalačku do toho auta? Ne, ten tam. Jo, ale v podstatě jo, je to na té úrovni. Jej, škoda, dobré, dobré, dík. Že? Dá jo. Jeho kolo. Je dobrý, no. Je No, dobrý. hlavně kdyby tě chytil kolega z Besipu. A to bych musel vidět, Vaně, to, co dokázal. Jo, to To jo. jako komu čest, tomu čest. Bunčela, řekni mu to pěkně modrou ke děvče. Hezký.